studánku, kam pít chodívám, a křišťálová živá voda pramení se v ní. Chládek skýtá, je živá, však skrytá, a z její vody teče řeka spasení. Budu číst ze Zjevení 14. kapitoly 1. až 5. verš. A viděl jsem, hle, beránek stál nahoře Sion a s ním 144 tisíce těch, kdo mají na čele napsáno jméno jeho i jméno jeho otce. A slyšel jsem hlas z nebe jako hukot množství vod a jako zvuk mocného hřmění a znělo to, jako když hudebníci rozezvučí své nástroje. Zpívali novou píseň před trůnem, před těmi čtyřmi bytostmi a před starci. Nikdo nebyl schopen naučit se té písni, než těch 144 tisíce z obyvatel země, kteří byli vykoupeni. To jsou ti, kdo neporušili svou čistotu se ženami a zůstali panici. Ti následují beránka kamkoliv jde. Ti jako první z lidstva byli vykoupeni Bohu a beránkovi. Z jejich úst nikdo neuslyšel lež, jsou bez úhony. Milé sestry, bratři, a rozhodně dnes nemohu opomenout ani děti, které po zasloužených 10 měsících se konečně dočkali a nyní mají 2 měsíce prázdnin. Poslední dobou jsem přemýšlel nad tím, zda je něco, co bychom jako lidé, kteří nejenom že věří v Boží existenci, ale také důvěřují Hospodinu,
měli svým životem ukazovat. Nebo lépe, co by na nás mělo být vidět. Ne tím, že bychom to my sami tvořili, aby to bylo vidět, nebo by to mělo být vidět proto, že to tak má být, ale spíše, aby to bylo, řekněme, vedlejším produktem naší víry. Tedy nejenom o Pánu Bohu vést odborné debaty, ale co náš život skutečně naplňuje, co naše víra v Hospodina ovlivňuje v našem jednání, v našem chování, jestli mě mé věření vede k tomu, že jsem ochotný něco ve svém životě měnit, dělat nějaké pokroky, růst, posouvat se. Někdy si říkám, jestli to mé křesťanství není otázkou jenom několika málo hodin v týdnu, ale do zbytku života už mi nezasahuje. Pána Boha nechávám promlouvat do svého života jenom občas a velice krátce, ale o ostatním čase si chci rozhodovat sám, tedy nezávisle na Pánu Bohu. Snad určitý směr pro náš život dnes a tady bychom mohli zahlédnout v následujících textech. A chtěl bych spolu s vámi pokračovat v tom, co bylo započato, tedy ve čtení z knihy Zjevení ze 14. kapitoly a budu číst od 6. verše dál. Zjevení 14. kapitola od 6. verše. Tu jsem viděl jiného anděla, jak letí středem nebeské klenby, aby zvěstoval věčné evangelium obyvatelům země, každé rase, kmeni, jazyku i národu. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a tedy vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Poklekněte před tím, kdo učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Za ním letěl druhý anděl a volal, padl, padl veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. Za nimi letěl třetí anděl a volal mocným hlasem, kdo kleká před čelmou a před její sochou, kdo přijímá její cejch na čelo či na ruku, bude pít víno božího rozhorlení, které Bůh nalévá neředěné do číše svého hněvu a bude mučen ohněm a sírou před svatými anděly a před Beránkem. A jeho muka neuhasnou na věky věků a dnem ani nocí nedojde pokoje ten, kdo kleká před čelmou a jejím obrazem a nechal si vtisknout její jméno. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Anděl, posel, přinášející důležitou zprávu. Jaká ta zpráva je? Je to věčné evangelium. Je to stále stejná dobrá zpráva o tom, že náš život není zbytečný, že má smysl, že tu nejsme na doživotí nebo dožití, ale že pokud máme zájem, tak Bůh má pro nás jiný plán. Není to na doživotí. Nedávno jsem měl možnost navštívit jednu věznici. Bylo to poprvé, nikdy dřív jsem se do věznice nepodíval a doufám, že se ani nepodívám. A musím říct, že jsem si odnesl takový zvláštní pocit. Je to zvláštní, když procházíte branou, zaklapnou se za vámi dveře, první, druhé, třetí, potom přijdou na řadu mříže. A když stojíte na té dlouhé chodbě a ty mříže se zaklapnou, tak slyšíte ten zvuk, jak ještě doznívá v té neútulné chodbě dál. A vy vnímáte, že už není cesty ven, už není jednoduchá cesta na svobodu. A přiznám se, že si nedokážu představit, že bych v nějaké malé cele, neútulné cele, byl zavřený třeba celý den. Byl to nepříjemný pocit. Natož pokud byste věděli, že z té cely již nikdy neodejdete.
na doživotí nebo dožití. Co bychom asi byli schopni udělat proto, abychom se z takové cely dostali? Přijde mi to trochu podobné s naším životem tady na zemi. Jenom s tím rozdílem, že jsme se s tím smířili. Možná už nám ani nepřijde nebo ani nevadí, v jakých žijeme podmínkách, zřejmě proto, že jsme nikdy nic lepšího nepoznali. Spokojili jsme se s tím a k Bohu voláme jenom tehdy, když je nám opravdu hodně zle, když nás něco trápí, když už si nevíme rady. Ale přichází anděl, který hlásá evangelium, dobrou zprávu o tom, že pokud o to budeme stát, tak my to nemáme na doživotí. Co bychom byli ochotni udělat proto, abychom se z této situace dostali? Pojďme zpět k našemu poslu. Je konstatováno, že se ta dobrá zpráva dostane do, možná promiňte mi ten obraz, do každé cely, ke každému člověku, úplně ke všem. A anděl volal mocným hlasem a nevím, zda někdy i my voláme mocným hlasem. Možná, jestliže máte děti, tak se to někdy přihodí, že voláte mocným hlasem, když vás neslyší, anebo dělají, že vás neslyší. Pak voláme i my mocným hlasem. Co anděl volal? Bojte se Boha, tedy vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Pokud jste se ve svém životě rozhodli pro Hospodina, tak se jej bojte. Mějte jej v bázni, mějte před ním bázeň. A nejde o strach, ale o bázeň. Bát se Boha znamená mít jej v úctě. Vědět o jeho všudy přítomnosti, ale také vědět, že je to vztah lásky. V 5. Mojžíšově můžeme číst: budeš milovat Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. To je bázeň před Hospodinem. Je to vztah respektu a lásky. Abychom možná více vnímali tu naléhavost tohoto sdělení, čteme: neboť nastala hodina jeho soudu. Bůh se rozhodl udělat velké zúčtování. A zkusme si vzpomenout, kolikrát jsme ve svém životě od druhých lidí slyšeli, kdyby byl Bůh tak. A Bůh je a jedná. Posílá nám zprávu, ze které můžeme cítit její naléhavost. Mějte před Bohem bázeň. Berte jej se vší vážností a úctou. V hodině soudu již nebude asi, možná, uvidí se. Bude potřeba se rozhodnout, na které straně budeme stát, nebo lépe, na které straně budeme klečet, protože jsme vyzýváni, abychom poklekli. Klečet, to se asi dnes příliš nevidí. Možná ještě v církevních kruzích ano, ale jinak ne. Možná, že někdy klekáme sami při modlitbě, ale jinak není důvod. A asi zde cítíme, že ten význam bude trochu hlubší. Pokleknout před Stvořitelem. Pokleknout před tím, kdo to všechno, co můžeme kolem sebe vidět, vymyslel a vytvořil. Jsou různé teorie o tom, jak jsme se zde na zemi ocitli. A ta zrádnost těch teorií je v tom, že si nárokují naše pokleknutí. A posel, ten nám připomíná, kdo je naším stvořitelem a před kým bychom měli klekat. Nárokování si našeho pokleknutí již nevypadá tak, jako třeba za dob Daniele, když zazněl na pláni Dura zvuk a všichni museli pokleknout. Jak je to zapsáno u Daniele? Hlas mocně volal: poroučí se vám, lidé různých národností a jazyků, jakmile uslyšíte hlas rohu, flétny, citery, harfy, loutny, dud
a rozmanitých strunných nástrojů, padnete a pokloníte se před zlatou sochou, kterou postavil král Nabukadnézar. Kdo nepadne a nepokloní se, bude v tu hodinu vhozen do rozpálené ohnivé pece. Ne, dnes pokleknutí nebo poklonění se vypadá jinak. Když dnes chceme klekat jenom před Hospodinem, již nám asi nikomu nehrozí ohnivá pec. Dnes budeme tak maximálně terčem posměchu lidí kolem nás, že věříme v něco nevědeckého a stvořitel ten se nedá nějak uchopit. Jak to máte vy sami u sebe? Není to neuvěřitelné brát Pána Boha jako tvůrce všeho, co je kolem nás? Ten, který je kolem nás, ten tlak, který je kolem nás, je jiný, než byl za dnu Daniele. Možná, že ho ani tolik nevnímáme, nevidíme, ale myslím si, že přesto je. Je Hospodin opravdu naším stvořitelem, nebo jsme toto místo přenechali různým lidským, za to však vědeckým představám? Bereme Pána Boha také jako tvůrce pramenů, tedy jako zdroj života? V našich končinách si asi příliš vody nevážíme. Vody je všude dost a když otočíme kohoutkem, tak zkrátka teče. Ale v krajinách, kde je poušť, tak pramen vody, ten je k nezaplacení. Pramen vody, to znamená život. A má asi pro čtenáře z těchto krajin trochu jiný význam než pro nás. Přiznám se k jedné asi dětinské představě, jak vnímám Pána Boha jako zdroj života. Představuji si, že ke každé buňce, ke každé živé buňce vede od Pána Boha taková tenká pavučinka, kterou k nám proudí život neustále. A když ji přerušíme, tak zkrátka umíráme. To je ten Boží duch nebo dech, který ve chvíli smrti vracíme zpět Pánu Bohu. A je zvláštní, že když umřeme, vážíme stejně, měříme stejně, nic hmotného z nás neodchází, není to uchopitelné, ale je to nevratné. Je to něco, co patří Pánu Bohu. A pak je z nás zase jenom prach. Bez napojení na Pána Boha nejsme nic. Prach ze země. A pokud si toto uvědomujeme, tak víme, před kým máme pokleknout a komu být vděční za život, který k nám od Hospodina neustále proudí. On je stvořitelem a udržovatelem našeho života. On si nárokuje naše pokleknutí. Přichází druhý posel, anděl, a hlásá: padl, padl veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. Babylon, krásný, úspěšný, sebevědomý, zkrátka umí, každý mu tleská, zhlížíme k němu, ale má to jeden háček, je to jenom maska, pod kterou se skrývá něco zcela jiného a druhý anděl tuto masku strhává a ukazuje pravou tvář Babylona. Padl, padl veliký Babylon. A když se na to zkusíme podívat postupně, tak jak čteme v Bibli, tak asi už v dětské školce jsme se zabývali babylonskou věží. Kdo a proč ji budoval? Babylon je symbolem spoury proti Hospodinu. Již na počátku můžeme vidět touhu lidí po bohorovnosti. My si postavíme věž a až do nebe. Bábel. Pro stavitele to mělo znamenat brána Bohu. Místo, kde se budou setkávat s božstvem. Snaha udělat si jméno a také zabránit rozptýlení. Ale
pro Hospodina je to jenom zmatení a rozptýlení. Potom přichází babylonská říše, neuvěřitelně mocná. Tentokrát ale nikdo věž nestaví, ale je postavena zlatá socha. Král Nabukadnézar chce být roven Bohu. Vždyť je jeho říše neporazitelná, je na vrcholu a nic nenasvědčuje tomu, že by to někdy mělo být jinak. A opět přichází pýcha. U Izajáše můžeme číst: Babylon, skvost mezi královstvími, pyšná okrasa Kaldejců, dopadne jako Sodoma a Gomora, vyvrácené Bohem. Dnešní Babylon? Možná si řekneme, jaký pak Babylon? Nic takového dnes přeci neexistuje. A geograficky bychom asi nic podobného Babylonu nenašli. Dnešní Babylon je možná v tom, že staví člověka taky symbolicky na podstavec. Ty jsi tím, kdo o všem rozhoduje. Ty jsi mírou věcí. Ty jsi jako Bůh. Co tedy označuje nebo reprezentuje Babylon? Babylonem je označovaná snaha lidí postavit se na místo Pána Boha, nárokovat si privilegia, která patří jenom Hospodinu. Je to neskutečná pýcha, která staví člověka a to, co dokáže, do popředí. Snaha nárokovat si neomylnost a pravomoc rozhodovat o všech věcech nezávisle na Pánu Bohu. Myslím, že pokud se rozhlédneme kolem sebe, mnoho z toho, co významově označuje Babylon, můžeme vidět a zažívat i my sami na sobě. Ale druhý posel jasně říká: Babylon, ten krásný, úspěšný, na první pohled nezničitelný, tak ten již padl. Ano, možná se to nezdá, ale každý Babylon je odsouzen, nevyhnutelně odsouzen ke zničení a úpadku. Ani věž sahající až do nebe, ani zlatá socha, ani já, namyšlený člověk, tomu nezabráním. Jakákoliv vláda, jakékoliv náboženské zřízení, jakákoliv lidská snaha, která si nárokuje boží neomylnost a staví se na roveň Bohu, padne. Ne padne, ale padla. Anděl nám jasně ukazuje, že to již padlo. A nedávno jsem měl možnost diskutovat s jedním kolegou o těchto věcech a zaujala mě jedna myšlenka. To, v čem žijeme, to již padlo. Nemá to budoucnost, ale my jsme to ještě nepoznali, možná nepochopili a stále se snažíme být součástí Babylona kolem nás. Ale anděl jasně říká, to padlo, je to pryč. Před Hospodinem to již nemá žádnou budoucnost. A v této souvislosti jsem si také vzpomněl na příběh Noého, kterého určitě všichni dobře znáte. Myslím, že určitou podobnost tam můžeme také najít. Pán Bůh skoncoval se světem, ale našel Noého a jeho rodinu. Zřejmě byli asi poslední, kdo byl ještě schopný slyšet boží volání. Noé věděl, že svět kolem něho padl a už nemá budoucnost. Ale jedinou záchranou, jedinou nadějí byl koráb. A tak se Noé soustředil především na budování korábu. Co bylo kolem něj, to již padlo. Možná i pro nás by mělo větší smysl především budování korábu, než snaha být součástí něčeho, co již v Hospodinových očích padlo. Babylon opojil národy svým smilstvím. A pokud jsme to možná někdo sám na sobě nezažili, určitě alespoň z vyprávění víme, jaké pocity a nálady a také důsledky přináší opojení. Ti, co patří do Babylona, jsou označeni jako
opilci a smilníci. Ve stavu opojení děláme asi věci, které bychom normálně nedělali. Nejsme schopni rozlišovat, co je dobré a co ne. Máme posunutý práh vnímání. A to vše také přináší své důsledky. Je smutné, že i církve, že se toto týká i církve a může se lehce stát, že si bude usurpovat místo Pána Boha, ale potom už nepůjde o bohoslužbu, ale o smilnění. Tábor Babyloňanů je tedy tvořen opilci a smilníky a je v naprostém kontrastu s tím, jak je popsán tábor symbolických 144 tisíc těch, kteří patří Bohu. Zjevení 14.4. To jsou ti, kdo neporušili svou čistotu s ženami a zůstali panici. Ti následují beránka kamkoliv jde, ti jako první z lidstva byli vykoupeni Bohu a beránkovi. Co si tedy odnést z poselství druhého anděla? Snad to, že Babylon padl v Hospodinových očích, nemá budoucnost. A tak by bylo asi bláznostvím chtít být součástí něčeho, co už skončilo, ať to ještě trvá. A nejde o apatii k tomu, co se kolem nás děje, ale vědomí, že záchranou je koráb, ne naše snaha o změnu Babylona. Třetí posel ukazuje důsledky, jaké budou pro oba dva tábory. Na jedné straně ti, co zůstali součástí Babylona, a na druhé straně ti, kteří patří Beránkovi. Jaká je charakteristika babylonských? To jsou ti, kteří klekají před šelmou a před její sochou. Ti, kdo přijímají její cejch na čelo či na ruku a nechali si vtisknout jméno šelmy. Sem patří ti, kteří myslí a jednají jako Babyloňané, tedy čelo a ruka. Ti, co nenesou Boží jméno, ale nesou jméno šelmy. A v přikázáních čteme, nebereš nebo přesněji neneseš jméno Hospodinovo nadarmo, anebo zbytečně. Ti, co se rozhodli pro Babylon, se rozhodli nést jiné jméno. Svým životem ukazují na sebe a ne na Hospodina. A jaká je charakteristika těch, co patří Beránkovi? Ti, kdo neporušili svou čistotu se ženami a zůstali panici, ti následují Beránka kamkoliv jde, z jejich úst nikdo neuslyšel lež, zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši, jsou bez úhony a mají na čele napsáno jméno jeho i jméno jeho otce. Ti, co patří Beránkovi, nesou Hospodinovo jméno, mají jej na čele. Svým životem ukazují na Hospodina. Je na nich vidět, komu slouží. Snad to by mohla být odpověď na mou otázku. Je něco, co bychom jako lidé, kteří nejen věří v Boží existenci, ale důvěřují Hospodinu, měli svým životem ukazovat? Nebo lépe, co by na nás mělo být vidět? Do jakého z těchto dvou táborů chceme patřit i my? Amen. Jen mě nezamítej od tváře
svatého mi neonímej. Dej, ať se navrátí radost ze spásy mojí a ducha přímého obnov vnitru mé. Stvoř ve mně srdce čisté, Bože, a ducha přímého obnov vnitru mé. Své Bože, Ducha svatého mi neonímej. Dej, ať se navrátí radost ze spásy mojí a ducha přímého obnov vnitru mém. Hospodine, náš Bože, já tě chci v tuhle chvíli prosit za to, aby si nám dával moudrost rozeznávat v našich životech to, co je podstatné, co má smysl, od toho, co je zbytečné a co už padlo. Prosíme tě, buď přítomen v našich životech tak, ať nás to proměňuje, ať nás to přibližuje k tomu ideálu, který ty jsi nám představil v podobě Ježíše, abychom dokázali být méně sobečtí a dokázali víc vnímat potřeby lidí kolem nás. Amen.